Tak jo, vítám vás u nového videa. Dneska, sorry, že jsem takový dýchaný, tady je docela pěkný kopec. No, dneska se vydáme do opuštěného loveckého zámku. Nebo zámečku. Neočekávám z toho, že to něco bude zajímavého, ale jako budova to má být hodně zajímavý. Bude to jeden z kratších průzkumů. Na konci vám asi hodím nějakou historii o tom a to. Podle mě to bude mi tak 5 až 10 minut to video tady to. Tam už můžete vidět tu budovu vzadu. Taková malá ruina. Bohužel asi 50 let již chátra. A zatím bohužel nikdo nedokáže opravit. Takže se ozvu asi těsně před budovou, tady zatím. Tady se koukneme, co je tady to. Tak, tady to vidíte, tu krásu. Uvidíme, jestli se tam dostaneme dovnitř. Tady schody jsou dobrý, no. Už takový rozpadlý. A, to je něco jede. To je cesta ze sklepa. To vypadá, že se ani moc nahoru neprojdeme. No, jak jsem říkal, tady ten objekt chátra 50 let minimálně. A opravdu to není co k vidění, jo. Takže to podle mě nebude ani ten 5-minutový průzkum. Ale co my víme, třeba to bude nějaká mrtvola. Což pochybuju, ale zkusíme, no. Zkusíme ještě víc sklepet, no. Neboli sklípek. Plný bordelu. Jako budova, to je nádherný, jo. Ale jako bohužel, no. Já to pro vás risknu. A asi půjdem nahoru.
to je vlastně všechno z tady toho objektu. Tady to fakt bude tak 5-minutový video, jsem vlastně dovnitř nejdol, takže to krásně vidět za to. Takže původní tu klembu. Já zkusím mít takový, co, pokud se nepropadnu. To má asi já nepůjdu. Tady to je ten symbol. Už mě hledají. Takže lidi, tohle je ta všechno z tohohle videa. Já jsem ještě promítnul pár foteček z tohohle místa. A nahoru se prostě nedostanu. Pár fotek z místa a já tam vám asi napíšu celou historii tohoto zámku. Nebudu si nějak moc rozepisovat, ale prostě vám to tam napíšu a to zkusím to natáhnout nějakých 8 minut a pohoda. Takže já jdu zpátky k autu a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, čus.